Čau, čau, čau lidi. Tak jsme minule nedokončili tuhle tu trať, kterou vám tady hned ukážu. Počkejte, to bylo co za břeh jeseník, že? Jo. Takže to jsem udělala tady ten kus, tady. Pardon. Ze Zábřehu přes Šumberk, Jeseník a tady Zlaté hory, jo, Zlaté hory. A přes Albrechtice do Krnova a potom tady dál do Opavy jsem to připojila, tady na tu hlavní trať Ostrava Brno, co vede, ale neudělala jsem tady tu část z Krnova, tady z toho prostředka přibližně, tady přes Bruntál a Štemberk. No Štemberk je tam zapojený? Není. A zapojíme ho. Já nevím, co? On moc zavratný počet obyvatel ale nemá a je dost blízko Olomouca. Olomouca. No, takže to asi minu a pošlu tam nějakou autobusovou dopravu. No, to by šlo. Ale dodělám tady ten kousek, ať to můžu odfajfknout, že je to hotovo. A protože tady je trať, já se tady kouknu informace a tady máme trať elektrickou, betonovou, SSR 120 km, tak jsem si tady udělala už panel SSR 120 km, aby to bylo tak akorát. Tak, no. Takže napřed tady udělám v Bruntálu nějakou tu stanici, ale to nádraží je tu a tu odsaď bych mohla. Thank you.
Nedávno jsem dostala námitku pod tady tím videem číslo 29 od vlakár Matěj, že Cheb, Karlovy Vary a Plzeň jsou elektrifikované strejedavinou a ty tam máš jednosměrnou mašinu. Má pravdu. To je pravda, protože já tady mám staženou i mapu, že na severu je stejnosměrný proud v naší republice. To je ta zelená čára, každá. A na jihu je střídavá trať. To je ta červená. A já tady mám z Chebu přes Karlovy Vary do Ústí nad Labem vlastně mašinu, která tomu neodpovídá. A je to fakt, ale když já se podívám tady na mapu Cheb, Karlovy Vary, tady je to, a když já tady dám, kouknu se do depa, abych mohla koupit nějaké mašiny, ne všechny druhy nákladu, ale dám tam žádné, to znamená, že se mi objeví jenom lokomotivy, nic jiného, tak tady opravdu není žádný výběr skoro na stejnosměrný střídavý proud jako nějaký univerzál elektrikou, myslím tím elektriku opravdu, že tady jestli jsou nějaké univerzální, tak to jsou ty parní, a protože já tady mám elektriku už, tu trať, tak tady ta elektrika vážně není. A když někdo namítne, že mám špatně seřazené grafiky, tak bych ho mohla klidně jako vyvést omylu, protože ty elektrické lokomotivy, nebo teda ty mody s těma lokomotivama mám v tom seznamu grafik jako poslední. No, takže by se měly načítat všechny dobře, ty grafiky, nebo ty lokomotivy. No, co s tím se dá dělat? No, já bych řekla, že skoro nic. No, máte nějaký nápad? Já teda nemám žádný. No, protože já bych tam chtěla teda elektrický lokomotivy, ale jelikož tady je slabý výběr, tak s tím asi nic neudělám, no. No jo, no. Takže hold, vlakár Matěj má sice pravdu, ale no nevím, no. Máte nějaký nápad, co s tím udělat? Dodělali jsme některé teda ty tratě jsme dodělali. Co nám ještě schází tady z těch tratí? To je tady ta trať. Tady ta trať. Potom je to tady ta trať. Tady ta. České Budějovice, tady ta trať. No, ještě dost nám jich celkem schází. Tady ta taky. Přerov. No, to je takový kousek jenom. No a potom tady ta, a to je na severu. Další je tady ta. No a to je, no ne další ani, ale to je dokonce poslední. No moc tady těch už není. Když se podívám teda na tu železnici, tak to tak, no snažila jsem se, aby to tak nějak souhlasilo. Akorát, že prostě ve skutečnosti tam
ještě máme v té mapě teda nějaký ten průmysl, který moc neobsluhuju. No já bych asi tady udělala tu trať číslo 260. Česká Třebová Brno. Tady Česká Třebová směrem do Brna. A tam se láme ve Svitavách zase soustava. No a dopadne to tak jako minule, že tam dám prostě nějakou bobinu a bude vymalováno, co? Že jo. Bychom měli. Co vy na to? Takže teď, když se kouknu na to, jaký vlak tam pošlu z Brna, tady přes tu trať 260 do Český Třebový, no, tak mi moc těch nápadů nezbývá. Jelikož protože, když se tady podívám do depa a kouknu se na příslušné vlaky, které by tam mohly existovat a mohly by tam být, tak tam můžu dát tak maximálně tu bobinu, která je osvědčená. Je to fakt dobrá mašinka, no. Jo. Třeba vás něco napadne, ale mě nic nenapadá. Vážně ne, nevím. Dám tam bobinu. A bude po ptákách, co? A bude po ptákách. A když teď tam dám cestující. Vlak číslo 152 a teda tam bude, co to, co je? Cestující Brno
Česká. Ne. Česká. Třeba. Že jo? Brno, Česká Třebová. Tak. A jedem. Jedem, jedem. No, to by bylo dneska všechno. Dneska by to všechno bylo. Takže když se podíváme na plán list, tak všechno, co máme hotovo, toho je velká většina vlastně. A zbyde nám jenom pár takových drobných těch, co nemáme hotovo. To je tady ta trať například. Z Liberce do Hradce Králové, to není hotové. Potom tady nemáme hotovo Poděbrady, Ústí nad Labem, to je tahleto. Ústí nad Orlicí, pardon. Ústí nad Orlicí. Potom tady je Kolín, Ústí nad Labem. Potom jsou tady České Budějovice, Plzeň. A pak je tady Brno a Brno-Břeclav. A to je vlastně všechno. Tyjo. No my jsme pokročili. Pokročili. No jo. Takže bychom se časem mohli zaměřit i na ten průmysl, jelikož protože je ho tady celkem dost. No, tak to budu muset všechno nějak upravit a promazat, ale to asi udělám mimo kameru, protože to by vás asi nebavilo. No nic, no, mějte se krásně, lidi, mějte se fajn, čau, čau, čau.